Vážení klatované, pokud během víkendu, a předpokládám, že by to mohlo být spíš neděle či pondělí, dorazí do Klatov slíbená zásilka roušek, tak městský úřad, jeho pracovníci jsou neprodleně připraveni k tomu, aby materiál byl rychle distribuován. Distribuce bude probíhat následujícím způsobem tak jak jste zvyklí s volebními lísky, proběhne roznos do vašich poštovních schránek. Tento způsob roznosu proběhne v Klatovech a v Lubech. Na integrovaných obcích jsme domluveni s předsedy osadních výborů. Zatím nemohu říci, ani kolik přijde roušek, ani přesný čas, kdy dojdou a jakmile bude materiál v klatovech a bude připraven k distribuci, budeme vás informovat, ať už prostřednictvím televize, či našich webových stránek a Facebooku.